Komunistická strana Číny se dlouhodobě řídí vědeckým světovým názorem, respektuje potřeby lidu a respektuje také tu situaci. Je schopná upřednostnit společenský rozvoj a přitom využít individuální aktivitu svých členů, občanů Čínské lidové republiky a udělat cíl, který všichni vnímají jako důležitý. Je to skutečný hospodářský zázrak a ukazuje se, že socialismus, to znamená společenské vlastnictví výrobních prostředků, využití individuálního úsilí pro společnou věc, je cesta vpřed. A Komunistická strana Číny to dokázala nejen v ekonomické oblasti, ale právě na tém viditelném místě při potírání epidemie COVID-19 ukázala celému světu, že ji nejen zvládla, ale že dokonce našla i rychlé prostředky pro to, aby mohla pomáhat i v ostatních místech. A právě Čínská lidová republika, Komunistická strana Číny svým úplným mezinárodním příspěvkem udělala krok k tomu, že položil základy vícepolárního světa. Tento program je programem skutečně 21. století. Vlastně zakládá ten nový ekonomický projekt příští rozvinuté společnosti, protože umožňuje rozšířit věci společného zájmu nejen v Číně, ale po celé délce pásma stezky. Rozhodující je, že to vytváří příležitosti pro všechny státy na tom programu pásma stezky, které se chtějí podílet na tom rozvoji. Umožňuje to zapojit jejich národní ekonomiky do ekonomiky ostatních zemí. To, že vznikl projekt na bázi tohoto programu 16+1, nyní 17+1, to znamená Čínská lidová republika a 16, respektive 17 zemí Evropy, je velmi důležité, protože to umožňuje nejen výměnu zboží, technologií, ale i vědeckého výzkumu, který vede tu naši společnost před právě k tomu novému společenskému využívání všech možností, které lidstvo dává.